Jmenuji se Stanislava Kubíčková a vítám vás v Zábřehu u nás ve Střední škole sociální péče a služeb. A vítám vás a zvu vás na prohlídku. Pojďte dál. Naše škola je moderní odborná škola, která nabízí vzdělání v sociální oblasti, v gastronomických, zemědělských a zahradnických oborech. Nabízíme vzdělání v oborech středního odborného učiliště, což jsou obory kuchař-číšník, pekař, zahradník a zemědělec-farmář. Obory pekař, zahradník a zemědělec-farmář jsou podporovány stipendiem poskytovaným Olomouckým krajem. Na naší škole existuje takzvaná prostupnost oborů, kdy žáci středního odborného učiliště, absolventi, mají možnost dále pokračovat ve studiu na nástavovém oboru podnikání, který nabízíme v denní i v dálkové formě. Prioritou naší školy v poslední době je navázat mezinárodní spolupráci a otevřít školu evropským projektům, takže jsme se zapojili do programu Erasmus+, v rámci mobility žáků v odborném vzdělávání a zapojili jsme se do projektu Ekozemědělství a agroturistika, který byl velice úspěšný v loňském a předloňském školním roce. Po absolvování závěrečných zkoušek jsem pokračovala dál na obor podnikání z důvodu, že bych ráda jednou podnikala. Studuji obor zahradnické práce. Vyrábíme tady takové věnce, vlastně teďka na dušičky, prodáváme je u nás, děláme vlastně i objednávky, ale teďka právě prodáváme na horní budově, tady u Albertu. Se tady učíme vlastně, jak se tady pěstuje nějaký to obolí a tak, prostě v zemědělství, že? Pracujem tady s těma traktorama, kombajnama, prostě jak se seje, oře a prostě tak, no. Prostě farmařina, no. Školu bych doporučil kvůli pedagogům. Jsou tady fajn lidi a škola je přívětivá. Děkujeme za prohlídku a těšíme se na vás. Ahoj! Ahoj.